Benešovský vítěz, ale na hlubokém terénu se s městem Sovkou. Dostih měří 2600 metrů. A to znamená, že si musí jezdci ideálně rozvrhnout tempo tohoto dostihu. Pyšná princezna Kýofiskej, teď je tam také na chvilku Huk. Oni budou poprvé točit do cílové rovinky, zavedení Pyšné princezny a Hukse. Hukse s Tomášem Lukáčkem se dokonce dostal na první místo. Favorité Nouzlo Rádr a Stromboli začít odpočít dva vzadu. Počinou poprvé cílovou rovinkou ve zase Benčíska Hukse a Tomáš Lukáčkem. Vyhrál letos jednou 18. června. Chieftain Cook a Pyšná princezna, potom Linet, Stromboli, je tam také Lála s Petrem Foretem, pole uzavírá Sardonyx. Na první pozici Chieftain s Kateřinou Palubčíkovou, na druhé místě Pyšná princezna, potom je tam Fuchs s Tomášem Lukáškem, a tím vzadu zůstává Noble Runner, teď se trochu propadl z Kofiskej, ztratil tu dobrou pozici s městem Sovkou. Začíná se zrychlovat, Fuchs jde na druhé místo před Pyšnou princeznu, stále je tam Chieftain, po bariéře tam tlačí také replika Trek s Jokerem Havlíkem. Za Chieftainem je to hodně namačkané, ale ten má stále k dobru, dvě, tři délky. Pyšná princezna, Stromboli teď na čtvrtém místě, potom je tam Lála, Kux už se trochu propadá. Teď se zase posunou zpátky na druhé místo, tak trochu cestuje dostihem, ale stále je první. Chieftain, teď tam hodně vypočetli, kteří koně, nejvíc to odnesla Stromboli, dostala se úplně na vnější okraj dráhy a bude útočit zvenčí. Chieftain, Stromboli a je tam také Lála na bariéře. Stromboli, Lála, Chieftain, to je trojice, která bojuje o vítězství. Je tam Lála, ale Stromboli bude mít asi více sil. Je to tak, Stromboli je první, Lála, Chieftain, Noble Runner a Pyšná princezna, Kux 6, Sardonyx.